Úžlabí. V úžlabí instalujeme vnější úžlabní latě. Tyto latě jsou na své spodní hraně zaříznuté do úhlu dle spodní okapové hrany. Tato hrana lícuje s námi již dříve vyznačenou linií na okapničce, která značí vnější hranu krokve pod ní. Lať umístíme k vnější hraně úžlabní krokve a zafixujeme. Druhou lať umístíme zrcadlově oproti té první. Do připraveného úžlabí instalujeme úžlabní pás pojistné hydroizolační folie. Tento pás je potřeba aplikovat v dostatečné šíři, aby byly zajištěny dostatečné přesahy přes úžlabní latě. Folii tvarujeme podle vnitřních a vnějších stěn úžlabí. Po vytvarování folii zafixujeme sponkami. Folii u okapové hrany zastřihneme. Opět k tomu využijeme dříve vyznačenou linii na okapničce.